Milí přátelé, ve videu se dozvíte, jaký význam má slunce v astrologii, zejména v horoskopu, jak se taky říká, a ráda vám doporučím seminár na téma slunce a jmenuje se Slunce, váš největší životní potenciál. Seminár je k objednání na stránkách symbolického myšlení. Já se teď nacházím na Lidu, který je největší ostrov Benátské lagune, a tohle místo je pro mě poznamenáno solární energií. Hotel, který vidíte v pozadí, se jmenuje Excelsior a říká se, že se tady potkala Coco Chanel se Stravinským. Tady se jinak odehrává filmový festival každý rok a tak dále. Takže tady spousta důležitých událostí a to znamená, že tohle místo je velice poznamenáno solární energií. Takže pojďme se podívat na to, co říká slunce v astrologii. Stejně tak, jak je slunce pro lidi, kteří žijí na Zemi, nejdůležitější nebeské těleso, i v astrologii je nejdůležitějším symbolem. Západní, takzvaná západní astrologie je tropická a orientuje se na základě pohybu slunce na rovníku, když indická astrologie je siderální a orientuje se na základě souhvězdy. To znamená, že pro nás je slunce základní bod, od kterého odvádíme v podstatě všechno. Když se někoho zeptáte, co si za znamení, a on odpoví třeba, já jsem rak v horoskopu, to znamená, že má slunce v raku. Spousta horoskopů v novinách interpretuje člověka na základě pozice jeho slunce, což je samozřejmě nedostačující, ale to stejně řekne hodně o něm, protože samotné slunce je velice důležité. Jestli je slunce v horoskopu silně postavené a má dobré aspekty, lze soudit, že člověk zvládne všechno, všechny překážky, krizová období v životě, že zvládne různé životní zkoušky a že přežije v podstatě, že bude docela v pořádku, cokoliv se mu stane. Z postavení a kvality slunce nemůžeme říci, že bude šťastný, že bude bohatý, úspěšný a tak dále, to se dozvědáme na základě horoskopu jako celku, ale říkám, samotné slunce nám řekne mnoha. Takže co znamená slunce? Jaký význam má archetyp slunce? Slunce je dárce života. Představuje vůli žít a prodloužit život. Představuje dále potřebu tvořit a zúčastnit se skrze svoji vlastní tvorbu, svoji kreativitu v životě. Slunce říká, jsem tady a chci žít. Tím je otázka pro vás. Cítíte, že žijete? Cítíte, že žijete svůj život svobodně a s radostí? Každý den tak, jak to dělá slunce. Září vaše slunce či ne? Dále se zeptáme. Slunce znamená lidskou identitu, zdraví, vitalitu a stejně taky schopnost člověka vnímat sebe jako individu. Takže otázka pro vás je, umíte být sami a pocitovat svoji vlastní jedinečnost? Dále, slunce je velkorysost, srdce je jeho orgán, že jo? Takže znamená ještě statečnost a charisma. Otázka pro vás v kontextu je, umíte dát všechno ze srdce, všechno, co máte, a umíte dát lásku, či ne? Nechávám vás, abyste o tom popřemýšleli. Slunce v horoskopu v silné pozici dává kreativního člověka, který tvoří v jakékoliv oblasti života, je vitální a to znamená, že je nejšťastnější na světě, když se realizuje. Jeho klíčové slovo je samorealizace. A samorealizace ovšem vede k největšímu štěstí. Člověk se může kreativně realizovat v různých profesích, nejen v umění, může se realizovat jako zubar, nebo jako obchodník hlavně, až to dělá ze sebe a s radosti, že jo? Třeba dobře postavené slunce může dát výborného investitora. Proč? Protože se umí hrát s penězí. Slunce na nebi se hraje, když světlí, sluneční paprsky a jeho vyzarování jsou symbol ty životní hry. A to, co se v nás hraje, je v podstatě naše vnitřní dítě.
Takže rozhodne jedna z najdôležitejších vecí v živote je umyť sa hrať a starať sa o to svoje vnitřní dieťa. V tom je v podstate veľká moc. A symboly slunce sú i symboly moci, ako je zlato, kruh, oheň, všechna krásna místa v svete, palace, hotely, ako je třeba tady ten, ktorý vidíte, voňavé rostliny, krásna místa na svete vôbec. Potom zvířata, ako sú lev, orel, sokol a tak dále. Na lidském těle slunce symbolizuje orgány, které jsou klíčové. Je to srdce, je to krev, říká se ušlechtila krev, ale ušlechtilou krev mají velkorysí lidé a ne ty nějaký jiný, jako jsou třeba oči na těle a tak dále. Když někdo řekne, já jsem rak horoskopu, často se myslí, že ten člověk je citlivý, jemný, že mu záleží na rodině, rodinných stazích a tak dále, což je ovšem správné. Ale neví se často o tom, že rak ještě může být velice, je to líder v podstatě v horoskopu, to lidé zapomínají. Ale to je tež jedno, řekneme, že je něco ten rak, ale to právě neznamená podle horoskopu, že on to už je. Více znamená, že se tím má stát, protože v tom je jeho největší životní potenciál právě. Takže to je něco, co, když pochopí, že to v sobě má a dá tomu čas a bude se vyvíjet v tomhle směru, získá mnoha. Se sluncem je v konekci i ego člověka. Dává se do souvislosti ego se sluncem. Slunce je prámen životní energii a odhaluje člověkovou identitu, to jsme řekli. Takže není dobře úplně, když zapomeneme na svoji identitu, nebo když to, co jsme, to, co nás dělá silným, jako je třeba i naše ego, zanedbáváme. Takže měli bychom chápat, že existuje nemocné ego a existuje zdravé silné ego, což je dobrá věc. Dále chci upozornit tady, že pokud je slunce v aspektu na planetu Saturn nebo Pluto, hlavně pokud je v těžkému aspektu, nebo v nějakému aspektu na lunární úzly horoskopu, člověk má problém najít svoji identitu. To se také stává, když je slunce v kozorohu nebo ve vodnáři. Ale samozřejmě během času každý člověk může odhalit svoji identitu a svůj potenciál. Jinak slunce je vždy v horoskopu silně postavené, když je v pátému astrologickému domu nebo v prvnímu domu. A je to jedno, v kterém znamení. Tak je dobře postavené, tedy má silu velkou, když je ve lvu nebo v beranu. Slunce samozřejmě má i spoustu jiných významů, o kterých teď nemůžu mluvit, ale říkám, každé postavení slunce je k něčemu dobré, protože umožňuje člověku, aby se v té oblasti vyvíjel. O solární energii se pozvlášť učíme v letech 2017 a 2019, tím, že teď probíhají zatmění ve lvu a na ose lev vodnar a o tom jsou videa na YouTube. Jmenují se Doba změn, význam zatmění v roce 2018 až 2020 a druhé video je na téma lunárních úzlů, které se jmenuje Astrologie tranzity, lunární úzly na ose vodnar lev. O slunci ve všech astrologických domech a ve všech znameních, stejně jako o mytologickému a psychologické interpretaci slunce, mluvím detailněji v seminári, které jsou na webu Symbolické myšlení. Jestli se chcete více naučit o významu slunce a o sobě, o svých schopnostech, o svých možnostech, objednejte si seminár, který se jmenuje Slunce, váš největší životní potenciál. Odkaz je pod videem. Tento a jiné semináře jsou na bice a můžete jich po zakoupení vidět jeden rok, celý jeden rok, kolikrát chcete. Já vám ji velice doporučuji, protože myslím, že jsou finančně dostupné a velice užitečné. Jestli neznáte svůj horoskop, během objednání napište do poznámky, že potřebujete horoskop, my ho pro vás vyrobíme a odešleme ho. Taky můžeme označit, v kterém domě, v kterém znamení je vaše slunce. Taky si můžete objednat u mě na konzultace s duchovní astrologií, s astrologií nebo feng shui, nebo na theta healing, což je technika duchovně energetické léčby. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte prosím kliknout na tlačítko odebírat kanál nebo lajknete video.
Sledujte takve moje posti na Facebooku. Sem rada za vaše interakcije. Tešim se na vas prišće, a pšeji, abiste se hrali, a abiste zažili jako slunce.